škola improvizace mi dala do života pocit, který jsem neznala doteď. Bylo to jako pocit nějakého flow skrz hru. Já jsem byla do té doby hodně v hlavě a furt přemýšlela nad nějakými co by kdyby. A najednou jsem získala 3 hodiny v životě, kde jsem byla tady a teď. A byla to hrozná sranda. A byla jsem z toho úplně odvařená a jsem z toho odvařená ještě doteď i po těch 3-4 letech.